Věděli jste, že na území Prahy je celkem 60 ovocných sadů, kde si můžete bez bázně a strachu a zdarma natrhat plody země? Sady jsou majetkem magistrátu hlavního města Prahy odboru ochrany prostředí. Praha o sady řádně pečuje a zajišťuje také výsadbu stromů nových. V Praze jsme vysadili okolo 3000 stromů od roku 2010, ale většinou tyhle stromy ještě neplodí nebo nejsou v plné plodnosti. Čili pokud lidé budou si chtít načesat ovoce, jsou vhodnější spíš ty sady se starými stromy, které ještě plodí. Začali jsme v Sedleckých sadech v Praze 6 a oslovili iniciativu Na ovoce, která pomáhá s česáním. V téhle chvíli si sem lidi můžou přijít na ořechy, respektive na podzim, ty stále plodí a v příštích několika letech přijdou do plodnosti jablečné stromy a hrušky, které byly vysazeny tady. Platforma Na ovoce v pražských sadech organizuje pro občany osvětové akce, které mají za cíl dostat do sadů co nejvíce lidí. V letošním roce jsme pořádali dvě. Jedna byla na vrchu Třešňovka v Hrdlořezích, druhá bude 15. září v Klíčovských sadech ve Vysočanech. Aktuálně je možné česat rané odrůdy slivoní, už se objeví první hrušně a jabloně. Další sad, o který Praha pečuje, se nachází v Praze 6 na Krutce. Tam si můžete jít natrhat třeba jablíčka. K ostatním sadům, které jsou ve správě hlavního města, vede cesta například přes portál magistrátu. Polohy těch sadů a nějakou stručnou informaci můžete najít na webových stránkách, které jsou www.praha-příroda.cz. Nebo existuje leták s přehledem sadů a orientační mapkou. Ovocné sady a aleje v městském prostředí neplní zdaleka jen produkční funkci, neméně významná je jejich role jako biotop, rekreační prostor, krajinný prvek i jejich kulturní hodnota. Lenka Castillo, Televize Praha.